Dobrý podvečer. Já se ještě pokusím pár minut udržet vaši pozornost v rozvojových zemích. Je smutnou pravdou, že velká část populace naší planety stále žije v chudobě. Zhruba miliarda lidí stále žije pod méně než dolar na den. Jedna z mála success stories, které v této oblasti můžeme pozorovat, v oblasti rozvoje a boje s chudobou, je poskytování půjček chudým. Tato inovace je založena na myšlence, že chudí mají podnikatelského ducha. Chudí chtějí podnikat, stejně tak jako William v minulém příspěvku. Ale nemají kapitál do začátku, chybí jim malé částky, malý kapitál do začátku, aby mohli zvýšit svůj příjem, aby se mohli pohnout z chudoby. Takovým podnikatelským nápadem nemusí být větrný mlýn, může to být něco jako založení si krámku s grilovanou kasavou. Nebo koupení si nového políčka, kde pěstovat rajčata. Nebo mobilní telefonní budka. Co je důležité, tyto mikropůjčky jsou poskytovány i lidem, které nemají zástavu, kterou normálně banky požadují. Místo toho musí sformovat skupinky, které budou si půjčovat společně. To znamená, půjčky nejsou půjčovány jednotlivcům, ale když jeden nezaplatí, ty ostatní členové skupinky za něj musí zaplatit. To znamená, screening a monitoring je vlastně efektivně posouván na tu mikroúroveň, na lokální úroveň. Za druhé, ty půjčky jsou spláceny v malých pravidelných částkách během pravidelných setkání celých skupinek. To znamená, lidé na sebe efektivně dohlíží a pravidelně splácí. A za třetí, vzít si mikropůjčku není jednorázová záležitost. Obvykle lidé ve chvíli, kdy splatí tu půjčku, tak si hned vezmou další. To znamená, je to takový kontinuální proces transformace malých částek v nějaké rozumně velké částky, které lidi většinou používají na ty investice. Tato zkušenost s mikropůjčkami kompletně změnila náhled, znamenala revoluci v nazírání na to, jestli je možné poskytovat půjčky chudým nebo ne. Do té doby panoval názor, že to možné není, že není možné půjčovat lidem, kteří nemají zástavu. V roce 2006 za tuto inovativní myšlenku, za tento inovativní finanční produkt dostal Nobelovu cenu za mír bangladéšský ekonom Muhammad Yunus. A na těchto dvou grafech můžete velmi názorně vidět, jak dynamicky se tento mikrofinanční sektor, jak dynamicky se tyto mikropůjčky rozvíjí. Ještě v roce 1997 bylo pouze 15 milionů klientů těchto mikrofinančních půjček. V současné době je to více než 150 milionů. A co je zajímavé, více než 95% chudých, více než 95% lidí tyto půjčky splácí. Je dobré si uvědomit, že přestože je to velká inovace, chudí stále musí splácet poměrně vysoké úroky. Co se z tohoto vlastně, z této zkušenosti, jaké je poučení, je, že oni jsou schopni splácet půjčky, za něž platí úroky více než 40%. Vkrádá se potom otázka, proč tedy chudí více nespoří na takhle potenciálně ziskové aktivity. Jsou v zásadě dvě možnosti. Za prvé, taková ta klasická, jsou příliš chudí, nemají příjem na to dát jakoukoliv částku stranou. Pak je druhá možnost, která je možná zajímavější, a to, že nemají přístup k nějakému vhodnému spořícímu produktu. V tuto chvíli neexistuje paralela k mikropůjčkám, neexistují něco jako mikroúspory. A já bych se chtěl s vámi zamyslet nad tím, jaké by ty charakteristiky mikroúspor měly být, jak by ty mikroúspory měly vypadat. Domnívám se, že z té zkušenosti s mikropůjčkami a i z pozorování, jakým způsobem lidé spoří neformálním způsobem, to znamená ne ve vztahu s bankou, že se můžeme něco zajímavého poučit a může nás to inspirovat k nějakým inovativním spořícím produktům. To znamená, jak chudí spoří, pokud spoří. Je to poměrně zajímavé. Velmi rozšířeným příkladem jsou takzvaní deposit collectors, volně přeloženo vybírači úspor. To jsou lidé, kteří ke svým klientům chodí každý den vybírat malé úspory, malé vklady a po nějakou předem stanovenou dobu. A po té době celou částku vrátí. To znamená, vezmeme-li si příklad paní žijící v indickém slamu, říkejme ji Shima, která si chce naspořit na opravu střechy svého příbytku. Ona ví, že potřebuje 150 rupií na tu opravu
A tak se dohodne s vybíračem úspor, že k ní bude každý den chodit pro 5 rupií. Po 30 dnech, po měsíci, jí vybírač úspor vrátí kýžených 150 rupií. Jako poplatek za tuto službu si však naúčtuje jeden vklad, 5 rupií. A poté Šíma třeba začne spořit na něco jiného, na školné pro svého syna. Co je důležité si uvědomit, že v podstatě chudí v tomto případě, mnoho chudých platí negativní úrok za to, že spoří. Ten úrok v tomhletom konkrétním případě, který zmiňuji, je více než 3% měsíčně. Přepočítáme-li to na roční úrok, je to minus 40%. Zná chudí v mnoha případech, a tohle je velmi rozšířená služba, jsou ochotni platit více než 40% ročně za to, že spoří. Druhým velmi rozšířeným způsobem neformálních úspor jsou takzvané spořící skupinky. V tomto případě se skupinka lidí dohodne, že budou spořit společně. Že se budou každý týden, každý 14 dní scházet a do společného banku budou dávat nějakou předem stanovenou malou částku. Během tohoto setkání jeden z těch lidí, jeden z té skupinky si ten bank odnese domů a ta částka je jeho. Další týden, další člověk si odnese tu částku. Ten cyklus skončí ve chvíli, kdy každý si tu částku odnese jednou domů a pak znova začíná. Otázka potom, která se vkrádá, je, proč vlastně chudí nespoří doma. Měli by to zadarmo a nemuseli by čelit riziku toho, že někdo v budoucnu, kdo už si odnese bank, přestane s nimi spořit. Zeptáte-li se účastníků těchto spořících klubů, proč nespoří doma a proč spoří tímto způsobem, většinou vám řeknou něco v tom smyslu, You can't save alone. Není možné spořit jednotlivě, není možné spořit bez pomocného dohledu ostatních. Jinými slovy, co se vám ty lidé snaží říct, je něco v tom smyslu, nebo co vám to vlastně říká o jejich motivech. Ti lidé se často snaží chránit úspory sami před sebou. Tento motiv koresponduje s psychologickými poznatky psychologů a behaviorálních ekonomů z různých částí světa, že lidé mají takzvané časově nekonzistentní preference. Že často jsou netrpěliví v současnosti, ale ve svém plánu jsou poměrně trpěliví. Že v plánu chtějí spořit, ale z nějakého důvodu, když dojde na lámání chleba, rozhodnou se ty peníze utratit a pak toho litují. Tuto tenzi si můžete představit jako souboj mezi současným já a budoucím já. To současné já je takové to netrpělivé, vidí všechny ty lákavé, potřebné věci, za co ty peníze utratit. A to budoucí já je taková ta trpělivější součást naší osobnosti. Výsledek této tenze, tohoto vyjednávání, vede k tomu, že lidé často odloží ten nepříjemný krok, ty úspory do budoucna. Myslí si, že v budoucnu začnou spořit. Otázka je, začnou spořit? Budoucnost se zase to budoucí já přetransformuje na to současné já a zase ten krok spořit se odsune na budoucnost. Tento koncept není relevantní jenom pro chudé lidi v rozvojových státech a pro úspory. Řekněte si sami, zodpovězte si na otázku, kolik z vás v minulém roce mělo v plánu od příštího týdne začít zdravě jíst, více chodit cvičit, přestat kouřit. A kolik z vás toto rozhodnutí posunulo na neurčito, do budoucna. Co je důležité, ve chvíli, kdy si lidé uvědomují takovou tu tenzi, uvědomují si tuto tenzi, mohou poptávat instrumenty, které jim sváží ruce v současnosti, ale zároveň jim pomůžou dosáhnout těch svých dlouhodobých cílů. Ten princip je podobný, jako když Odysseus se přivázal ke stěžni, aby odolal vábení sirén. Co je důležité, pomocí moderních experimentálních metod tyto časově nekonzistentní preference je možné měřit. My jsme tyto metody aplikovali na vzorku 600 farmářů v indických vesnicích a měřili jsme jejich trpělivost v současnosti a v budoucnosti. Dávali jsme jim v podstatě vybrat mezi tím, jestli chtějí 250 rupií, zhruba týdenní mzdu dneska, anebo nějakou vyšší částku 270 rupií za 3 měsíce. Vyšší částku jsme zvyšovali do té doby, než začali preferovat tu budoucí částku, to je měřítko jejich současné netrpělivosti. Měřítko jejich budoucí netrpělivosti je založené na volbách mezi 250 rupií za rok a
a nějakou vyšší částkou za rok a za tři měsíce. Lidé, kteří poptávají, které jsou netrpělivější v současnosti než v budoucnosti, jsou pravděpodobně lidé, kteří mají omezenou sebekontrolu. Co je zajímavé? Lidé, kteří mají tento typ preferencí, spoří výrazně méně doma. Výrazně spoří méně doma, tam, kde ty peníze jsou neustále pod tím tlakem toho současného já. Na druhou stranu více si také půjčují. A půjčují si specificky více skrz ty mikropůjčky, o kterých jsem mluvil na začátku. Svým způsobem se zdá, že oni si uvědomují ten svůj problém s těmi úsporami a hledají alternativní instrument, jak spořit. A spoří prostřednictvím mikropůjček. Jakkoliv paradoxně se to může zdát. Méně paradoxně to vypadá ve chvíli, kdy se podíváte na následující graf. Na tomto grafu je srovnány vlastně cash flow nebo struktura mikropůjček a disciplinovaný způsob úspor. A v obou dvou případech se jedná vlastně o disciplinovaný způsob úspor, o disciplinovaný způsob, jak transformovat malé částky v jednu velkou. Ve chvíli, kdy se ten proces opakuje, v podstatě jde o to samé. V obou dvou případech lidé chtějí dávat disciplinovaným způsobem, pod ohledem vlastně ostatních, malé částky stranou na to, aby dostali nějakou velkou. Ve chvíli, kdy se to opakuje, rozdíl mezi půjčkami a disciplinovaným způsobem úspor vlastně mizí. Proč je toto důležité? Ve chvíli, kdy velká část lidí poptává mikropůjčky proto, že chce disciplinovaným způsobem spořit, stálo by za to se zamyslet, jestli neexistují efektivnější způsoby, méně nákladné způsoby, jak jim pomoci k tomuto cíli. Nezapomínejme, že za úvěry se stále platí těch 40% ročně. Domnívám se, že vlastně další inovací v těch mikrofinancích by mohlo být poskytování disciplinovaných způsobů úspor. To, že o ten takovéto produkty existuje zájem, dokládá jednak existence těch vybíračí úspor, o kterých jsem mluvil, stejně tak jako nově testovaný produkt na Filipinách s jednou filipínskou bankou, která působí ve vesnických oblastech. Tento produkt byl nadizajnován americkými kolegy na amerických univerzitách. Takže inovace spočívá v tom, že integruje ty disciplinující prvky. To znamená, lidé dříve, než začnou spořit, si musí stanovit cíl, musí si stanovit částku nebo datum, ke kterému chtějí spořit. A ve chvíli, kdy začnou spořit, tak si nesmějí vlastně ty úspory stáhnout dříve, než dosáhnout toho svého cíle. Ve světě standardních ekonomických teorií o takovýto produkt by nikdo neměl mít zájem, protože lidé by chtěli mít volnost vybírat si vklady, kdy mají chuť. Co se ukázalo, že vlastně těm lidem, v tomto experimentu ekonomové vlastně nabídli ten produkt náhodně zvolené skupince lidí a ukázalo se, že zaprvé asi třetina lidí tento produkt poptává a za druhé, že spoří výrazně víc než lidé, kteří používali standardní spořící produkt, který měl stejnou úrokovou míru, ale neměl tyhle ty disciplinující prvky. Na závěr bych chtěl říct poslední poznámku. Je nesporné, že mikroúvěry pomáhají zlepšit životy desítkám milionů chudých. To ovšem neznamená, že bychom se měli spokojit s tímto výsledkem a slepě replikovat. Pochopíme-li přesněji mechanizmy, proč tolik lidí poptává mikropůjčky, může nám to pomoci vytvářet možná ještě lepší produkty. Pochopíme-li vlastně pouze tímto způsobem můžeme dosáhnout toho, že další generace mikrofinančních produktů bude ještě úspěšnější než ta současná. Děkuji za pozornost.